by to bylo, jak jsem na tom? Zlevel, 63 to jde. To si s dovolením vezmu. Ha. Seems familiar. Brush armor, custom. Vypadá to nejhůř. Oh shit, co to tady je? Time to laugh. Could this be human? Treasure ahead. Ah. Protože to je mimik. Není. Reservoir ring. Co já tady mám udělat? Nevíte? A taky ne. Všimli jste si toho, co já? Ovšem tohle... Tohle to musím mít. Proč to nemůžu nasadit? Já to chci. Protože to dělá vlastně jinak, já jsem krypl. Oh yeah. Tohle to je maximální YOLO swag. Musím vám nasadit ten prstýnek. Jste v Enerlandu zpátky a už tady není Gwyndolin, je tady... Aha.
Tak už vím jak. Počkej, kde to jsem? Něco zabilo? Že mě něco zabilo do prdele? Co by tam mohl zabít? Invader Strida, no. Je dost možný. Ta druhá mě sere na té hlavě. Co mi tady zajebalo, pro boha? Zajímavý, že? Elevator is here. Je, z toho se mi točí hlava už teď. Ještě nejsou ani nahoře. Retard. Já jsem nebyl, co? To je bonfire, krása.